Chystáme se jet na kole do Benátek. Když jsme tuto větu před pár měsíci někomu řekli, reakce zněla nějak takhle. Cože, na kole? To jako vážně chcete dojet z Brna až k moři na kole? Jste blázni, to nedáte. Čím víc lidí nám nevěřilo, tím větší jsme měli motivaci to prostě udělat. A právě proto dneska, 22. srpna 2017, vyrážíme na více než 880 km dlouhou cestu s jasným cílem dojet. No, ale nebude to bohužel až tak jednoduchý, protože v září nám začíná škola a tak na samotnou jízdu máme pouhých 10 dnů. Mě vlítla moucha do pusy, to už se mi stalo po druhý za tenhle rok. To je hrozný. Tak jsme právě u Olympie a už vyjíždíme z Brna, vydáváme se na dalekou cestu až do Benátek. Už dneska nás čeká ta největší zkouška. Abychom všechno stíhali podle plánu, musíme dneska dojet z Brna až do Vídně, což je nějakých 150 km. Jo, víme, že si máknem, ale ze začátku to vypadá na celkem pohodovou cestu po rovince. Takže vás zdravím tady poprvé před kamerou, zatím jako tady dopujeme léky. Dali jsme si všichni hořčík a draslík. Já mám hroznový cukr. A hroznový cukr, no ten jsem si jel taky, jo, ale jako pohoda zatím. Na cestu jsme samozřejmě dobře připraveni. Máme zbaleno vše, co je potřeba. Spacáky, alumatky, oblečení, lahvé napití, lžičky, kabesní nůž, lékárničku, 2 plachty, igelit a dokonce i pláštěnku. A teda až na Mikyho, ale ten má aspoň svoji větrovku. Jsem mokrý úplně všude, kromě bříka, kde mám mobil. Dále máme nekonečnou zásobu elektroniky. Kamery, foťák, náhradní baterky do kamer, SD karty, powerbanky, kabely, adaptéry, mobily a rádíko. To je zdrobnělina slova rádio, kdyby nahoru někdo netušil. Po několika desítkách kilometrů jsme dojeli na Pálavu. Občerstvili jsme se místními hrozny, no a pak jsme zase jeli. Jeli jsme a jeli, až jsme dojeli do Mikulova. Pak jsme ještě chvilku jeli a dojeli jsme až ke zdejšímu nejmenovanému supermarketu. Nakoupili jsme spoustu jídla. Takže vás zdravím z Mikulova. Tady Adam má čelovku. Drahou čelovku. Budem tady kamerovat, jak jíme. Dali jsme si o něco delší pauzu, během které jsme poobědvali rohlíky se šunkou. Mezitím k nám dorazil velmi zajímavý, mírně opilý pán, který se nejprve polil pivem a poté se s námi i hned dal do řeči. Na vojně jsem byl, protože já už jsem to i od 63. roku. Víceméně nevíte o to, vydejte si kola. Po průjezdu Mikulovem jsme se odstli až u samotných hranic s Rakouskem. To přejedeš, pojď. Ne, vole, tam je traktor. Cestou, necestou. Jedu na silnici se svým horským kolem. Necestou, polem, nepolem, jedu. Also, jetzt wir sind in Österreich, so nur deutsche Sprache, ja, nur deutsche. Tak přesně tohle jsem říkal minulý rok, když jsme projížděli úplně to samou větu. Jetzt wir sind in Österreich, also nur deutsche Sprache, ja, nur deutsche. To, že jsme v Rakousku, jsme záhy poznali nejen kvůli kvalitě silnic nebo cyklostezek, ale taky kvůli extrémnímu množství větrných mlýnů. Větrných elektrářen jako najebaných. To by nebylo to pravý Rakousko. Zanedlouho nás čekal první nákup v rakouském Hofru. Tady jsme teďka dorazili do Hofru trošku za Poisendorfem. Jsme tady piknik. Tohle je úplně nejlepší pečivo, fakt dobrý. Doplnili jsme zásoby a jedeme dál. Takže Adam se rozhodl jít právě na záchod. Má asi nějaké střevní potíže to, jak vidím.
Dáme na pocity. Cesta se pro nás postupně začíná stávat monotónní a všichni cítíme, že bychom nejradši někde zastavili, lehli a pro dnešek to zabalili. Víme ale, že pokud to do těch Benátek fakt chceme stihnout, musíme dneska dojet aspoň do té Vídně. Dáváme pauzu na jídlo, menší. A pokračujeme dál, máme za sebou přibližně 95 až 100 km, tak nějak 6 hodin 56 minut. Kolik máme za sebou, Vojto? Kolik? No, jako už jsme celkem unavení, po nějakých 110, 115 kilometrech. Ale dáme to, každopádně jedem dál. Pomalu začínají zapadat sluneční paprsky, no a nám začínají docházet síly. Už je to jenom o tom dojet. Máme hlad a veškeré zásoby tyčinek už jsme snědli. A tak už prostě jenom jedeme a jedeme. Energie nám dochází, ale víme, že prostě musíme jet dál. Naštěstí jsme zanedlouho dorazili k obchodnímu centru, extrémně hladový, vyčerpaní, ale bohu díky přichází naše spása. No a nebo taky ne. Když jsme zjistili, že Getorika má jenom do 8, takže jsme celkem pěkně v prdeli, protože nemáme vůbec žádné jídlo. Jsme unavení a jsme jako tak ještě 5 km před Vídní. Po několika dalších kilometrech šlapání jsme konečně dorazili až do samotné Vídně. Vídeň, konečně. Oh yeah! Vídeň! Tak jsme právě dorazili do Vídně! Touha jíst nás popohání dál, když konečně se v dáli objevila cedule s 2 zahnutýma hranolkama v logu. Právě vidíme naši spásu. Oni mají otevřeno. Mají venkovní zahrádku a mají na ní dokonce gauče. Je to zázrak, jsme tady, v Mekáči. Máme úžasné jídlo. Co, Šimone? Už jedlo? Já si myslím, že teďka ti budeš potom doplnit všechno, ty vole. To je jako boží. Tak na zdraví. Je to sice vlastně obyčejný jídlo z Mekáče, ale teďka je prostě úplně dokonalý, protože máme takový hlad. Hranolky. Tohle je úplně nejlepší jídlo, co jsme kdy v Mekáči měli, protože jsme tak hladoví. V celém životě. 140 kiláků za náma a tohle je zasloužené. Takže nyní máme plán takovýto. Ujedeme kousek, zabočíme tady. A tady už jsou lesy. Po jídle je teď všechno lepší. Před námi bylo pár posledních kilometrů, které jsme teda strávili náročným stoupáním, ale ujeli jsme je. Dorazili jsme k dětskému hřišti, kde dneska přespíme. Takže už tady máme náš igelit a zároveň konstrukce nám poslouží jako držák na lana. Už je potřeba jenom postavit přístřešek a s pěkným výhledem na noční Vídeň jsme ulehli do spacáku. Už jsme nachystaní ke spánku, jdeme spát, je přesně půlnoc. Tak jo, dobrou noc, zítra. Tím tenhle náročný den končí, ale to neznamená, že zítřek bude lehčí. A zítra vyrážíme směr Semmering, bude to dlouhý výšlap. Naše dobrodružství pokračuje. Zase příště na kole do Benátek.